Sponzorem pořadu Havlíčkobrodské minuty v rámci internetového vysílání televize HBIN jsou tiskárny Havlíčkův Brod, akciová společnost. V Havlíčkově Brodě funguje od léta jedno z prvních center duševního zdraví v České republice. Má ověřit postupy při společné sociální a zdravotní péči o vážně duševně nemocné. Cílem vlastně toho projektu je vyzkoušet nový prvek v psychiatrické péči, a to vysunutí komunitní psychiatrické nebo vysunutí psychiatrické péče do terénu, do komunity, a to ještě tak, že se změní forma, to znamená, je ta péče poskytovaná multidisciplinárním týmem. Ten tým Centra duševního zdraví by měl pracovat multidisciplinárně, znamená to, že vlastně společně bude poskytovaná ta péče sociální i zdravotní. A to je vlastně a bude poskytovaná hodně v přirozeném prostředí toho člověka, hodně v terénu. To je vlastně, to jsou nějaké jako základní principy, na kterých to Centrum duševního zdraví stojí. Na projektu spolupracují Havlíčkobrodská psychiatrická nemocnice a organizace Fokus Vysočina poskytující sociální služby. Centrum zabezpečuje ambulantní péči i ošetřování v domácím prostředí. Malý počet klientů umožňuje flexibilnější a intenzivnější spolupráci. Role psychiatra Centru duševního zdraví je, ano, jedna z těch složek je ambulantní, ale druhá neméně důležitá složka je vlastně konzultační, kdy já budu fungovat pro svoje kolegy v multidisciplinárním týmu. Protože to je ten styl práce, jak my pracujeme, že vlastně jsou pohromadě různé profese, já psychiatr, zdravotní sestra, sociální pracovník, psycholog, a všichni do toho vnášíme ty své úhly pohledu a svoji mentalitu a filozofii práce, aby vlastně z toho dohromady vzniklo něco, co je pro toho pacienta prospěšné a smysluplné. Takže i tohle je, to je výrazně jiná role než běžné psychiatrické ambulanci. 18-měsíční projekt financovaný z Evropského sociálního fondu je součástí reformy psychiatrické péče v Česku. Je určený pro přibližně 100 klientů z Havlíčkobrodska. Jsou to lidé především s vážnou duševní nemocí, s určitým okruhem diagnóz. Jsou to lidé dospělí, starší 18 let. Jsou to lidé, kteří žijí v okrese Havlíčkův Brod, tedy to Centrum duševního zdraví bude poskytovat služby v okrese Havlíčkův Brod. A jsou to lidé, kteří nějakým způsobem ta jejich duševní nemoc ovlivňuje to, jak fungují v běžném životě, jak zvládají ten život. To znamená, potřebují nějakou podporu v tomto, ať už je to ta sociální nebo zdravotní oblast, nebo obě. Fokus Vysočina s psychiatrickou nemocnicí spolupracuje přes 2 roky. Společný tým Centra duševního zdraví bude mít 5 sociálních pracovníků, 4 až 5 terénních psychiatrických sester, psychiatra a psychologa. Cílem projektu je, aby během 10 let bylo obdobné centrum v každém okrese. Celá reforma psychiatrie je vlastně založena na bourání určitých systémů, mýtů a dlouhodobě zavedených pravidel. A tohle je jedna z takových pilotních vlaštovek, jak něco trošku nabourat, narušit a zkusit hledat úplně nové formy péče. Kromě Havlíčkova Brodu vzniknou centra duševního zdraví ještě v Brně, Přerově a v Praze. Pátek a v sobotu 5. a 6. října bude Havlíčkobrodský kulturní dům Ostrov dějištěm už 28. ročníku podzimního knižního veletrhu. V pátek 5. října má veletrh otevřeno od 10 do 19 hodin a v sobotu 6. října od 9 do 17 hodin. Dvoudenní slosovatelná vstupenka, kterou je možné na místě zakoupit, stojí 60 korun. A pokud jste si nechali a uschovali kupon z loňské vstupenky, tak jenom 18 korun. Dobrodu se sjede na 180 vystavovatelů. Tradičně je připravený i doprovodný program. Očekávám bohatý doprovodný program, ten opravdu bohatý je. Doufám, že nikdo neodřekne a že se můžete těšit na kolem 100 spisovatelů, především spisovatelů, ale také ilustrátorů, překladatelů a lidí, kteří se podílejí na tvorbě knih. Aktuální a kompletní doprovodný program i další informace najdete na webových stránkách www.heykal.cz/veletrh. Z prostor AZ centra se přestěhovala výstava Vize Havlíčkova Brodu, práce 40 studentů architektury ČVUT.
Nově výstava zdobí Scout klub v Horní ulici. Jsou tady vystavené projekty spjaté s městem Havlíčkův Brod a představují vizi studentů, jak by město mohlo za pár let vypadat. Je to vlastně takový jako ověření toho, jakým způsobem se může Brod jednak vyvíjet do budoucna, kde jsou vlastně ty jeho hranice, jakým způsobem se dá třeba pracovat s nějakými problematickými tématy, jako je třeba sídliště, vlastně kde je nedostatek parkování a vlastně nějaký pozemkový problémy. Potom taky se tam hodně zabýváme tématem městského obchvatu a všech těch konsekvencí, které to sebou nese, i potom jeho vybudování. A v neposlední řadě taky jsou to nějaké vlastně nové celky, které se dají jednak vystavit na nových plochách, což vlastně je ale trochu vlastně takový kontroverzní téma, protože zemědělská půda by se asi neměla úplně zabírat, ale taky třeba v oblastech jako brownfieldy, což jsou většinou nějaké bývalé továrny, konkrétně tady se řeší třeba brownfield továrny Zetor. Na výstavě si návštěvníci mohou prohlédnout také obří 3D model města. Máme tady asi 6,5 tisíce domečků, všechny tištěné na 3D tiskárně. Součástí práce studentů je i kniha. Ta se jmenuje Potenciály urbanistického rozvoje Havlíčkova Brodu. Máme ji vlastně volně k prohlížení na internetu, vlastně na naší facebookové události taky na to odkaz. Tam jsme analyzovali vlastně celé město, rozdělili jsme ho na nějaké části, které se jí jednotně charakterizovat a na základě toho jsme potom vytipovali ta nejdůležitější místa a ty jsme rozdělili vlastně studentům na jednotlivá zadání. Takže potom každý student nebo v ostatních ateliérech třeba dva studenti zpracovávali jedno zadání, takže výstupem potom jsou vlastně takovéhle banery, plachty, které vždycky reprezentují jeden projekt. Vznikalo to během jednoho semestru, tyhle semestrální práce, což jsou vlastně na vysoké škole asi jako 3 měsíce, a spolu s tím vlastně i ten model a tak. Výstavu Vize Havlíčkova Brodu si můžete prohlédnout ve Scout klubu až do 22. října. Přístupná je ve všední dny od 14 do 18 hodin. Dům číslo popisné 153 v Dolní ulici v Havlíčkově Brodě, který lidé v současnosti znají především jako potraviny Hejkal nebo také jako večerku, má za sebou staletou historii. Počítejme 300-400 let zpátky a určitě tady nějaký obchod byl. To, co my jsme se snažili dohledat, to jsou ty poslední staletí, kdy teda už fungovaly katastry a tak, takže vždy tady fungovalo něco. Bylo tady pekařství, bylo tady řeznictví, byly tady třeba nějaký krejčí a tak. Minulost domu ale skrývá také jedno překvapení. Zde zřejmě vznikly Pleas, nebo současná firma Pleas, páč uvádí se, že pan Veselý začal podnikat v domě číslo popisném 153. Nebylo to zřejmě tady, jak stojíme, bylo to asi v těch zadních traktech, které jsou podstatně větší a taková fabrika pro 40-60 lidí by se tam asi vešla. Současnou novinkou je vznik kavárny v severském stylu. Vzhledem k tomu, že jsme nějakou dobu s manželkou žili ve Finsku, tak se nám docela zalíbil takový severský styl architektury. Snažili jsme se ho teda uplatnit i tady a snažíme se i ten sortiment kavárenský trošku tomu přiblížit. Návštěvníci tu najdou především regionální výrobky, protože krédem manželů Hejkalových je nejen podpora místních, ale také skutečnost, aby se produkty nemusely daleko dovážet. Skandinávii připomíná v interiéru nejen vycpaná hlava losa, ale také světlo ve tvaru lososa. Los a losos, že jo, ono to tak zní, to taková slovní hříčka, která se funguje jenom v češtině, ale ta byla takovým prvním podnětem, který byl takový jako pomalu vysvíčku, ale dotáhli jsme to do konce. No. Skleněná plastika lososa vznikla v širším tvůrčím týmu. Modelérsky a jako výtvarně spolupracuju se svojí ženou, s Hanou, která dělala takovou tu plastickou část, pracovala na tom plastickém modelu. Potom jsme to jako autorsky tavili jako v ateliéru v Havlíčkově Brodě. Na barušení se podílel pan Zdenek Kunz ze Světlí a tu konstrukci dělal Martin Štiller tady z kovárny na Chlístově. Návštěvníci kavárny mohou také využít pravidelných konverzací v angličtině, které se zde každý týden konají. Osmičková výročí.
hlavně roky 1918 a 1938. To byla témata letošní žurnalistické školy. Mladí novináři se v Havlíčkově Brodě sešli už po 14. Tereza Brhelová se na školu přijela ověřit, jestli jí novinařina bude bavit. Já jsem vlastně se dostala na žurnalistiku do Olomouce a nebyla jsem si úplně jistá, jestli to chci dělat. A zjistila jsem, že jo, že to je úplně super. Minulý rok pracovala v televizní skupině a i díky tomu se dostala na stáž do České televize. Teďka jsem tam byla červenec, události v regionech. Letos si zkouší novinářskou fotku. Není ale jediná, která začala díky týdennímu kurzu v Havlíčkově Brodě pracovat v médiích. Máme zhruba 7 absolventů ve zpravodajství České televize, řada lidí je v Českém rozhlase. Lidé pracují v nakladatelství nebo vydavatelství Ekonomie, ať už je to v DVTV, nebo jsou to Hospodářské noviny, a pracují i v regionálních denících nebo tiscích nebo médiích. Smyslem žurnalistické školy ale není jen připravit mladé novináře na jejich budoucí povolání, ale ovlivnit i ty, kteří se nakonec rozhodnou, že se žurnalistikou živit nechtějí. Já bych si přál, aby si odnesli to, že nebudou přijímat automaticky všechno, co v médiích najdou, že nad tím budou kriticky přemýšlet, že budou zdravě pochybovat. Kromě vhledu do mediální praxe si ale účastníci z Havlíčkova Brodu každoročně odváží i nová přátelství a rádi se pak na Vysočinu vrací. To plánuje i Tereza. Na potřetí chce zkusit PR. To vede bývalá mluvčí Nejvyššího kontrolního úřadu Radka Burketová, která na škole také začínala jako účastnice. To se mi ten projekt velmi zalíbil a tak jsem si vymyslela svoje miminko, které se jmenuje PR a marketing, tato skupina. No a vzhledem k tomu, že to je moje miminko, tak ho nemůžu opustit a jezdím sem už vlastně 11 let. Skupin, do kterých se studenti můžou přihlásit, je celkem 6. Vedle těch už zmíněných ještě nová média, tisk a rádio. Kromě mediální praxe ale mají účastníci možnost mluvit i s řadou zajímavých hostů na odpoledních a večerních přednáškách. Letos například s Martinem Veselovským. Musí se stát novináři, buď to budou moc chtít, nebo prostě to přijde náhodou, tak jako to v podstatě přišlo u mě. Přestože 14. ročník sotva skončil, už se připravuje ročník 15. a přihlášky na něj se spustí začátkem března. Pro letní žurnalistickou školu Kristýna Veselá. Ve čtvrtek 23. srpna do Havlíčkova Brodu zavítal Martin Veselovský, jeden z nejpopulárnějších českých novinářů současnosti. V prostorách AZ Centra představil webový projekt DVTV, který každý den přináší rozhovory s osobnostmi politického i společenského života. Loňský laureát novinářské ceny během diskuze poodhalil i zákulisí příprav na každé interview. Po hrubé rešerši a po nějakém mém zadání přijde jakoby jemnější rešerše, která je šitá vlastně už tomu moderátorovi na míru a která už je dělaná podle toho, jak by měl plynout ten rozhovor. Na mě jako na moderátorovi potom je z téhle rešerše vytvořit jakousi jako mapu předpokládaného toku toho rozhovoru a ten rozhovor odvést. Takže když to vlastně takhle říkám a vidím to, tak takových 80% je příprava a 20% je potom odvedení toho samotného výkonu na place. Populární moderátor divákům pustil vybrané rozhovory. Mezi svůj oblíbený řadí ten se známým jazzovým hudebníkem. Já mám asi nejradši ten rozhovor s Laco Déčím. Jako ne nadarmo vlastně jsem ho tady pouštěl. On je prostě opravdu skvělý. A mně se povedlo do toho příliš nezasahovat. Přednáškový sál byl zaplněn takřka do posledního místa. Jo, bylo to super, já DVTV sleduju hodně, takže za mě výborný. Martina Veselovského mám moc ráda. Beseda se mi líbila velmi a musím říct, že jsem byla velmi potěšena, protože bylo potvrzeno, že i molekulární biologové se můžou uplatnit jako novináři. Oslovilo mě to, myslím si, že pan Veselovský odpověděl na všechny otázky korektně, tak jak jsem čekal, nic nezaobíral, což pro mě bylo velmi důležité. Beseda se uskutečnila v rámci letní žurnalistické školy. Martin Veselovský tak přidal i pár tipů pro ideální rozhovor. Musíte být zvědaví. Pokud nejste zvědaví, tak vlastně rozhovor nebude dobrý, protože vás nezajímá, co respondent říká. Musíte mít v sobě jako velké zapálení pro to ten rozhovor udělat. Musíte mít kliku na skvělého respondenta, to znamená, aby skvěle mluvil. A když tohle všechno se sejde, tak jsou všechny předpoklady pokupě pro to, aby ten rozhovor byl opravdu skvělý. Mezi další tváře DVTV patří i Daniela Drtinová a Emma Smetana. Do současnosti natočili přes 4000 rozhovorů. Pro letní žurnalistickou školu Johan Čák. Zrekonštruované koupalisko v Havlíčkovom Brodě zažívá rekordné leto.
Prvá sezóna po rozsiahlej štvormesačnej rekonštrukcii a obrovské horúčavy prilákali veľké množstvo návštevníkov. Ešte minulý rok boli bazény v zlom stave a každú sezónu sa investovalo na ich opravu 500 000 korún. Odpadávaly tam dlaždičky, které už byly i nebezpečné, takže jsme přistoupili ke komplexní rekonstrukci. Ta rekonstrukce určitě přitáhla spoustu lidí, protože si myslím, že se povedla. Jednak zájem a zvědavost těch návštěvníků ty počty tam zvýšily určitě a samozřejmě celkové klima tomu samozřejmě přispívá. Město financovalo rekonstrukci zo svojho rozpočtu. Nemalo naň žiadnu dotáciu, pričom celkové náklady dosiahli hodnotu 42 miliónov korún. Zásadní rekonstrukce probiehla u bazénových van, ktoré byly nahrazeny nerezovými a potom také přibyly herní prvky v detských koupalištích. Návštevníkom sa vynovené koupalisko páči. Jo, je to tu pěkný, hlavně pro ty děti. Dospělí to mají vzadu, tady děti se vylbnou, nemusíte hlídat. Děti tady mají hodně vyžití, jsou tady skluzavky, různý prolízačky, takže my jsme spokojení. Ráda chodím třeba do těch bobleněk, někdy na tobogány nebo někdy do kruhu. Koupalisko vďaka vysokým teplotám zaznamenalo návštěvnický rekord. V jednom dni jsme vlastně zaregistrovali cirka 2050 návštěvníků a to se vlastně v celé historii toho areálu nestalo. Kvôli veľkému záujmu muselo vedenie kúpaliska prijať aj viac plavčíkov. Tady väčšinou opravdu máme v 6 i klidne niekdy i v 7, pretože musíme byť rozmístení všude kolem koupaliště. Ani novootvorený komplex vonkajších bazénov neprimel občanov k zmene prostredia. Niektorí ľudia aj naďalej uprednostňujú prírodné kúpalisko. Napríklad tu na Cihlášskom rybníku je zhruba 30 ľudí. Tady si môžu v pohode zaplavať, na koupalište je plno ľudí a tam hlava na hlavě, takže je to takové nepříjemné, ale tady to je super. Voda v rybníku je v dobrom stave. Nie sú v ňom ani sinice. Je čistá, akorát tady občas plavou ty kachny, takže takové zábavné, ale jinak voda je super. Na rozdiel od Cihláže sa na niektorých rybníkoch vo Vysočine už kúpať nedá. Kvôli siniciam to hygienici zakázali už na 5 miestach. Pre letnú žurnalistickú školu Tomáš Polanský.